Linka číslo 147, takzvaný cyklobus, se po zimní odmlce opět vrací do pražského provozu. Díky zadnímu nosiči pojme až 6 jízdních kol. Na trase z Davic do Suchdola bude jezdit v testovacím provozu do října letošního roku. Tato linka autobusu byla vybrána z toho důvodu, že překonává poměrně nepříjemné území pro cyklisty, což je Kamnická silnice směrem na Suchdol. A vlastně se lidé dostanou z Davic a můžou dojet metrem na Davickou nahoru na Kozí hřbety autobusem, což je velmi potom atraktivní místo, kde se dá potom i do středních Čech nebo se dá se do Vltavy třeba. Přeprava kol je zdarma a funguje ve směru z centra. Cyklisté můžou kola naložit pouze v zastávkách Davická a v Podbabě. Vyložit je můžou v zastávkách Internacionální a Výhledy. Přepravovat lze pouze běžná kola, to znamená například ty s elektrickým pohonem přepravovat nelze. Dále je potřeba i sundat veškeré vybavení, jako například brašny a lahve. Pokud chce cestující tedy využít cyklobus, tak dá znamení řidiči s zdvihnutím ruky. Při výstupu se řidiči prokáže číslem držáku a cestující si poté kolo sám vyloží. Nad zavedením autobusu pro cyklisty i v dalších částech Prahy magistrát zatím neuvažuje. Bohužel se ukázalo, že to není až to nejlepší řešení celopražsky. To znamená, že to na této lince, na další linky jsme to zatím nedávali a chceme právě uvidět teďka v tom dalším roce to využívání zase zvýší hojnost využívání tohoto ze strany Pražanů či nikolivek. V minulém roce využívali lidé nejčastěji cyklobus během víkendu, kdy svezl v průměru 12 lidí denně. Natálie Forsterová, Televize Praha.